na vědomí doručenou petici požadující zrušení memoranda o porozumění mezi městem Znojem a mezinárodní organizací a za druhé doporučuje zastupitelstvu, aby ponechalo v platnosti usnesení rady města. Já otevírám tuto rozpravu, my jsme o tom již diskutovali na minulém zastupitelstvu, kdy jsme si vyjasňovali, co nám toto memorandum přináší, co nám přináší a prosím o rozpravu kolegy zastupitele. Paní Sedíková. Děkuji a já vás poprosím o oddělené hlasování po jednotlivých bodech. Děkuji. Tak pokud nevidím přihlášeno nikoho ze zastupitelů, prosím paní Gaščíko. Dobrý podvečer. Já bych vás chtěla tady pozdravit ještě jednou a zároveň bych opět chtěla vás všechny, konkrétně paní Svědíkovou Vávrovou, paní Šalamounovou, pana Zelinku a pana Květoše Svobodu, aby se ujali a zrušili memorandum v plném znění. Děkuji. Děkuji za příspěvek. Já bych chtěla jenom doplnit, že je to memorandum právně nezávazný dokument, který nám v současné době velmi pomáhá. To znamená, že my se potýkáme s tou realitou. Já jako starostka se opravdu s tou realitou potýkám každý den s realitou migrace a uprchlíků z Ukrajiny. Spolu s panem šéfem krizového oddělení pracujeme na tom, abychom nějakým způsobem se vyrovnali s tím, co se teď děje. Už mohu říct, že konkrétními výsledky se spolupráci s touto organizací jsou proškolování asistentů prevence kriminality. Je to propojování všech, kteří se angažují v oblasti těchto integračních aktivit. Dokonce byla zpracována i digitální mapa pro ubytování, protože z kraje nám přišlo, myslím si, že v říjnu to bylo avízo, že kraj nemá ubytovací kapacity pro uprchlíky a že žádá zástupce samospráv, aby vytipovali tyto objekty. Bohužel to se nám nepodařilo, ty objekty, které jsme měli od kraje pronajaté, nám děti vypovídají třeba na střední odborné škole z důvodu toho, že se tam bude stěhovat pardovská škola. Musím říct, že je to někde opravdu hektické a že to reubytování musí proběhnout v 7 dnech. A když reubytováváte ty zranitelné osoby, tak je to opravdu velmi náročné. Pokud bude potřeba, já bych předala slovo i panu Majstarovi, ale vidím, že se do rozpravy hlásí i pan Malečka. Děkuju. Já když jsem si detailně procházel znění toho memoranda, tak byste na to teďka narazila, že ho dáváme do souvislosti s Ukrajinou. Ale když se podívám do zásad spolupráce, tak tam se píše, že to je celkové poskytování pomoci cizím státním příslušníkům, držitelům dočasné ochrany, kteří pobývají v dotčené administrativní oblasti, tím je myšleno Znojmou. A to, že by se mělo pomáhat jako utečencům z Ukrajiny, tam zmíněno jenom dvakrát, ale já to chápu tak, to memorandum, a je to v těch ostatních částech, že je to jako obecné prostě na všechny tady tyhle ty osoby, na všechny cizí státní příslušníky, odkudkoliv k nám přijdou do toho jako prostoru a netýká se to jen a pouze utečenců z Ukrajiny. Já za sebe říkám, že jako dobře, když pomáháme dětem, maminkám, seniorům z Ukrajiny, u kterých se jako ověří ta potřebnost, to asi podpoří jako každý slušný člověk. Ten prvotní nával, když se tohle to nezvládalo, tak ten je samozřejmě jako dávno pryč. Ale jestli to chápu správně, tak to není prostě memorandum na podporu a spolupráci utečenců z Ukrajiny, ale to prostě na všechny zjednodušeně migranty, cizí státní příslušníky, kteří pobývají na našem území. Jestli mi to můžete potvrdit. Já bych jenom chtěla říct k tomu, že toto memorandum prozatím plní svůj základní účel, kvůli kterému bylo uzavřeno. Jakmile by se to přetavovalo v nějaký naplnění účelu, tak toto memorandum můžeme kdykoliv vypovědět. Teď jsme opravdu velmi spokojeni s tím, že nám pomáhá začlenovat ukrajinské uprchlíky. Samozřejmě jsme proti tomu, jak byl nastaven migrační pakt, který má vejít v platnost, myslím si, že od roku 2026 a zásadně s tím nesouhlasíme. Ale s tou situací se opravdu teď musíme vyrovnat. Vemte si, budu mluvit zase jenom o ukrajinských uprchlících. Máme Lex Ukrajina, letos už v 7. verzi. Je tam i ten aspekt, že se budou pravděpodobně povolávat muži plné síle zpátky na Ukrajinu a zůstanou nám tady matky s dětmi. To
dokud budeme moci pomáhat těmto občanům, tak jim pomáhat budeme. A pokud nám v tom bude pomáhat toto memorandum, tak bude plnit ten svůj účel. Je to kdykoliv vypověditelné, je to kdykoliv vlastně zrušitelné, takže, jak říkám ještě jednou, dokud bude plnit svůj účel, tak my doporučujeme ponechat ho v platnosti. Ještě jednou ta malačka. Jo, děkuji, já jsem se asi špatně zeptal. Chápu teda správně, že to, vysvětlil jsem si to správně, že to není vyloženě ad hoc memorandum pro podporu utečenců z Ukrajiny, týká se to obecně všech migrantů, myšleno, jak je to legislativně správně, cizích státních příslušníků, kteří pobývají v dotčené administrativní oblasti. Legálních migrantů. Který mají statut dočasné ochrany. To znamená, že už prošli nějakým stavem. Já jenom jestli můžu technicky dočasná ochrana jako to. Dočasná ochrana, jako tady ten institut pro ty uprchlíky, byl aktivován poprvé v historii Evropské unie. Týká se to čistě výhradně jenom ukrajinských uprchlíků. Zatím nikdy to nebylo použito a žádní uprchlíci, kteří cestovali do Evropy, ať už byli ze Sýrie a já nevím odkud, tak nikdy nedoobdrželi dočasnou ochranu. Jo? Tak ještě pan Máčka, prosím. Děkuji, pojďme, když mi to vysvětlili, ale tam je napsáno celkového poskytování pomoci cizím státním příslušníkům, lomeno, beru jako, nebo matematicky, držitelům dočasné ochrany. To je v zásadách toho memoranda. Hlavičce. A bylo řečeno, že držitelé dočasné ochrany jsou ukrajinští. A já se ptám na tu první část. Pomoci cizím státním příslušníkům lomeno. Jo, jako pro mě je to důležité na to hlasování. Předtím jste se to hlasovali na radě, to máme tady na zastupitelstvu, OK. Ale pro mě je tohle to důležité, koho fakticky se to týká. Protože tak, jak já to čtu, tak se to týká jako všech cizích státních příslušníků. Něco, pro co já jako hlasovat, nechci? Není to nelegální migrant, to znamená, že když sem přijde migrant, který opravdu projde těmi dostupnými procesy a je zařazen do režimu té dočasné ochrany, tak to nemusí být jenom uprchlík z Ukrajiny. No, nemusí být, tak, nebo to může být i kdokoliv jiný. A o to tady přece jde. Když jste si přečetl opravdu program téhle neziskové organizace, tak zjistíte, že oni podporují už legální migraci v jejich země původu. Takže oni stejně je sem dopraví. Už jako legální migraci, nebo migranty. A tohle v tom programu, tohle v tom memorandu máte. A budete nám tady tvrdit, co chcete, jak chcete. Nezlobte se na mě, ale vy tu přímou cestu tady tyhle z ty migraci otvíráte. Za druhý, máte tady další petice, které budeme teda dál dávat na město, dle petičního zákona, takže to je 1500 podpisů občanů, kteří s tímhle nesouhlasí. Už teď si neumíte poradit s romskou otázkou. Jak si chcete poradit s dalšími migranty, byť ukrajinskými, podívejte se do Brna, podívejte se do Korza. A to jsou ukrajinsko-romští mladíci. Takže vy chcete tady další a tvrdíte, jak vám memorandum pomůže. Organizace vám nepomůže nijak. Mě by zajímalo, kolik vám tady přibývá za ten týden, těch migrantů teda. Jak to organizujete? Vy sami nevíte, kolik jich tady pořádně je, protože oni mají volný pobyt a pohyb. Oni se nemusí nikde hlásit, tak jak je to v jiných zemích. Oni dokonce se nemusí zdržovat na území naší republiky. Jo? Takže vy absolutně nevíte, kolik máte tady přesný počet těchto lidí. Protože to opravdu migruje za těma rodinama. Dále v tom memorandu je další odstavec, že budou podporovat, aby je následovali rodinní příslušníci. Což je další nárůst tyhle ty migrační vlny být z Ukrajiny. A druhá věc, už jsem to tady zmiňovala několikrát. Na té Ukrajině se nebojuje na celém území. My nejsme stát, který by měl pomoct ze všech všudy a nedalo by se to regulovat. A to je další otázka. Takže vy jako starostové a jako členka ANO, kteří máte ve svým programu hlavně stop migraci, to stejný SPD, tak by se k tomu měli takto stavit. A ne, že budete přijímat memoranda s nějakou mezinárodní organizací pro migraci,
i být je pod hlavičkou OSN, ale tohle je všechno otevřená cesta migrace a nejenom, že to stát a všechny daňové poplatníky bude stát peníze, ale vy jim otvíráte tady tím opravdu cestu, aby tady mohli zůstat, protože pak už to bude neregulovatelné. Tak já bych jenom chtěla doplnit, že ba naopak nám tady těch uprchlíků z Ukrajiny ubývá. Měli jsme jich 835, máme jich teď mnohem míň. To znamená, že ta návratová politika funguje a to právě díky tady tomu navrhu, kdy my se s tím můžeme vypořádat. V tom případě poprosila ještě jednou zastupitele opozice, jestli by se tohohle bodu neujali, když opět SPD se tohohle bodu neujalo a názor občanů je tedy absolutně nezajímavý. Tak, já poprosím ještě o další rozpravu. Já děkuji, já jsem se k tomu původně nechtěl vyjadřovat, protože to je zbytečné. Paní Kasčíková, vy ostále tvrdíte, že SPD něco schválilo. Víte, že to není pravda. Teď vám opět já skočím do řeči, protože nejsi tak, jak vy skáčete do řeči, protože já jsem neřekla, že byste to schválili. Já jsem vás upozornila, že to máte v programu a vy jste se neujali tady tohohle toho bodu, i když jsem vás opět po druhé vyzvala. Na druhém zastupitelstvu, a to je rozdíl. Jediný, kdo tady teda nabádá, že to je moje zviditelnění, anebo mojí politické strany, jste vy, paní Vávrová Svědíková. Tady nepadla jediná řeč o mé politické straně, jsou tady napsané my, občané města Znojma, a petiční výbor bez jakékoliv hlavičky politické strany. Takže tohle bych si já vyprošovala, a my jsme to teď neřekli, ba naopak, všude obhajujeme, že vy jste měla jedinou možnost. A nevíme, a občany by to taky zajímalo, to jsem chtěla nechat na diskuzi. Co jste z toho měla, nebo co zatím je, že vám nenáleželo právo obhajovat memorandum, ale paní Beranové Znojmo a paní Solařové ano, protože vy jste se zdrželi hlasování. Vy jste nebyla celou dobu z toho říct občanům, že jste se zdrželi. Až posléze se to uvedlo na pravou míru, ale po jaké míře? Kdy jste dali na vývězku, až když jste občany chtěla, aby si to ověřili, co není ověřitelné, pokud to nebylo na vývězce, memorandum po třech měsících, prosím vás, koho si děláte tady kurz srandy, to je opravdu jak s těma občanama, s tou andorskou školou a všude jinde. Sedíme tady 5 hodin, aby byste opět řekli, jak je to pro nás prospěšné, anebo že my tvrdíme, že byste něco schválili, ne. My říkáme jenom, že nejste za to, abyste se postavila za svůj volební program. Proto i občané máme tam výzvu konkrétně na vás, jako místostarostku, kterou teda posláte, to řekněme, je tam 63 podpisů, abyste odstoupila ze své funkce, jak místostarostky, tak předsedkyně SPD, jelikož SPD ubližujete nejenom na Znojmsku, ale i celou republikově, a to stejně se týká i paní starostky Solařové za ANO. Tak, já děkuji, přesto si trvám na tom, že toto memorandum je kdykoliv vypověditelné a v současné době naplňuje svůj účel. Jestliže se nám podaří díky tomuto postarat se byť o jednu zranitelnou osobu, tak já si trvám na tom, že bychom měli ponechat v platnosti. Samozřejmě tady apelujete na kolegyni Svědíkovou, která se na to vyjadří také. Děkuji, já si prosím, aby se mi do toho slova již neskákala. Paní Krčíková už měla prostoru dosti. A komu jsem si měla vyjádřit, paní Krčíková? Nikdo se mě přímo nezeptal. My jsme to samozřejmě potom zveřejnili, protože to není žádné tajemství. Na přímou otázku jsme dali přímo odpověď. Ano, my jsme toto memorandum nikdy nepodporovali a nikdy podporovat nebudeme. To je prostý fakt. Naprosto dohadatelný a doložitelný. Je to dobře. To za prvé. Za druhé, já jsem pouze reagovala na ty lži, které byly o obsahu toho sdělení, nikoliv na tu společnost, na organizaci, se kterou je to sepsáno, já jsem ji nikdy nehájila a nikdy hájit nebudu. Já si myslím, že uzavírání jakékoliv smlouvy jsou to organizace, je to prostě špatně, je to proti programu SPD a my to samozřejmě víme a proti tomu hlasujeme, paní Vrčíková. Vy to dobře víte, vy tady uvádíte obřejmě omyl a tím, když říkáte, tady spadá na svobodu, nebo jak se mluví, nevím ani, omlouvám se, že to není na podporu vaší strany, prosím vás pěkně. Vy jste neustále potom spamovala různé vaše prohlášení, kde byl pod hlavičkou domů a tak dále. Nezlobte se na mě, ale to je absurdní, co je tady. Prosím vás, do jaké strany já patřím? Co to tady říkáte za lži? Do jaké strany? Já nejsem svoboda, já jsem smet.
Já se omlouvám teda, tak když půjdeme do toho, tak já jsem Smetano. Já se jenom omlouvám, pane Smetano, ale do... Co se tady říká, paní přihlášovat, občané města Znojma. Můžeme prosím vás hlasovat, abych se mohl vyjádřit tady k těm lžím, co tady říká místo starostka? Je to jednací řád. Tady právě bylo řečeno, že se nebudeme urážet veřejně za lží. Paní místo starostka vydala několik článků, jak na Facebooku, tak v tisku, kde teda obhajuje memorandum. Máme mít tam nějakou větu o tom, že SPD schválilo? Ani jednou. Ani jednou. Takže já bych si vyprošovala vaše arrogantní chování vůči mé osobě. Paní Bačíková, pojďme přestat se takto urážet a pojďme se vrátit k tomu, co jsme přišli schválit. No právě, protože se neurázíme, paní starostko. Takže já bych byla pro, abyste teda jakože hlasovali o zrušení memoranda. Děkuji. Vzhledem k tomu, že paní místostarostka Svědíková oslovila tady pána, tak já navrhuju, abychom schválili to, že může na našem zastupitelstvu promluvit. Nevím, jestli je občan města Znojma nebo není, mě na tom nezáleží, ale když někoho takhle oslovíme, tak má být možnost reagovat. Já tomu rozumím, ale jednáme v rozporu s jednacím řádem. Ne, pokud si to zastupitelstvo odhlasuje, tak můžeme si odhlasovat to, že mu udělíme slovo. Bez já bych v tomto případě dala slovo našemu právnímu zástupci, který by se nám tomu mohl vyjádřit. Pokud je to v jednacím řádu, pane doktore, tak jak máme postupovat v tomto případě? Pokud kterýkoliv zastupitel předloží návrh na změnu jednacího řádu, tak aby netvořil překážku, v daném případě může vystoupit kdokoliv. Pokud se jedná o hlasování ad hoc, to znamená v úvozovkách výjimka, tak tu výjimku musí jednací řád připouštět. Pokud jednací řád připouští výjimku, že zastupitelstvo může, tak pak samozřejmě ano. Pokud takovou výjimku jednací řád nepřipouští, pak zastupitelstvo může v tomto směru jednací řád změnit. Tady bych se zeptala pana magistra Sikory, zda náš jednací řád připouští výjimku, že bychom mohli změnit ad hoc jednací řád. Omlouvám, jelikož nastala taková otázka tady poprvé, tak teďka nejsem schopen tak rychle odpovědět, když začne koukat. Než to tam kolega najde. Toto se tady řešilo, tuším, dvě nebo tři zastupitelstva zpátky, kdy byla změna jednacího řádu ohledně vystupování nebo přesouvání diskuze k rozhodnutím rady nakonec. A myslím, že někteří zastupitelé velmi zásadně se domáhali dodržování jednacího řádu a pojili proti přesunu těchto bodů na konec programu právě s argumentací, že jednací řád nepřipouští a dožadovali se dodržování jednacího řádu. Takže v podstatě toto už se tady jednou řešilo. Takže se zase vrátilo zpátky na začátek programu, diskuze, zpráva o činnosti rady města Znojma. Vím, že to jednou bylo přesunuto na konec a právě přesně touto argumentací, kterou jsem teďka pocitoval, argumentovali někteří zastupitelé, že to je v rozporu s jednacím řádem. Takže pokud se má jednací řád dodržovat, ano, ve všech případech, pokud z toho chcete udělat výjimku, schválte si. A teďka, jestli kolega to mezi tím našel, já ho nastudovaný na spaměť. Pan Maláčka, prosím, technickou. Děkuji, já navrhuji změnu jednacího řádu a je hezké, že poté, co jste několikrát porušili podle našeho názoru jednací řád, byste dávali právě tu diskuzi rady na konec, takže ho teďka chcete najednou dodržovat a ohánět se s ním, je ne. V části té diskuze máme bod číslo 8, takže pokud my vám teď schválíme, pověříme vás, abyste udělila slovo pánovi Smetanovi, tak předmyslím, že by to bylo v rozporu, aby vystoupil tady v téhleté diskuzi. Pořádku, takže pokud můžeme schválit výjimku, nejsem proti, aby vystoupil pan Smetana v diskuzi k příspěvku. Já jenom teďka ještě, abych to tedy přečetl celé, protože pan Maláčka toho přečetl půlku toho bodu 8. V diskuzi jsme vystoupit jen ten, komu předsedající udělil slovo tečka. Nikdo nemůže v téže věci vystoupit více než dvakrát. To znamená, pokud to chcete dodržovat takto,
tak pak si ale pokaždé schvalujte tuto výjimku, když bude chtít někdo vystoupit víc než dvakrát. A dostáváte se do paradoxu a budete si schvalovat každé vystoupení, když se tam dívám na ty čísla, víc než dvakrát. Pan Mačka Sedickou. Ano, pokud chcete takto rigidně dodržovat, striktně dodržovat jednací řád, to je všeho, ale v tom případě i předsedající, v tomto případě paní starostka Solařová, se musí přihlásit do diskuze, když bude komentovat ze svého pohledu ty body, protože ona jinak je pouze řídící té schůze a má moderovat tu debatu a udělovat slova. Beze všeho. Takže já bych teď nechala hlasovat o tom, zda pan Smetana může vystoupit k diskuzi k bodu číslo 35. Pan Kacet má technickou. Jedna, dobrá. V jednacím řádě platném, který mám před sebou P, diskuze, bod 4. Po vystoupení členů zastupitelstva města dle článku 8 části P udělí předsedající slovo přihlášeným občanům města, kteří dosáhli věku 18 let, fyzickým osobám, které dosáhly věku 18 let a vlastní na území města znamená nemovitost a fyzickým osobám, které dosáhly věku 18 let, jsou cizími státní občany a jsou přihlášeni k trvalému pobytu ve městě Znojmy. Stanovili tak mezinárodní smlouva. Takže já se obávám, že tady ani opravdu žádná výjimka prostě není možná, jako není hlasovatelná, jo? A... Já jenom vlastně můžu bod 7. A ještě bod 7? Tam to je. Ostatním účastníkům zasedání ZNZ může být uděleno slovo podle možnosti. Aha, tak, no tak to jsme měli přečíst jako první, to jsem si nevšiml. Tak to je... Pojďme hlasovat podle jednacího řádu, bod B, diskuze. Já se omlouvám, mou práci není to, abych přijel z Ostravy sem a byl vtahován do nějakých debat. Mojí práci je to, že vysílám živě. Problém paní místostarostky je ten, že bylo řečeno, že SPD má v programu boj s migrací. A pro plno lidí je prostě nepřípustné, kdybych byl jeden jediný SPDák v České republice, který to bude mít v programu, abych se zdržel hlasování, protože vy se tu všichni vymlouváte na to, a to je celé gro. Kdybyste na mě nezautočila, já bych tady dneska ani nestal, nezdržoval bych tyhle ty lidi od práce a ty lidi, kteří tady čekají. Takže to je to gro a prosím vás, jmenuji se Smetana, i když Karel Svoboda byl frajer a byl to skvělý člověk, a vy jste stále nepochopila, že tady je řeč o tom, že vy to máte v programu. A prostě pro ty lidi je to podraz, že vy se zdržíte hlasování. Nejde se zdržet hlasování. To je jako kdybych stál u znásilnění a pak se mi policie ptala, jako, jo, já to musím na tomhle tom paradoxu ukázat. Jako bych stál u znásilnění a tvářil bych se potom u té policie, já jsem se zdržel hlasování, tam byli jiní lidi. Jo? To je celý. Mým úkolem není, abych tady něco říkal, ale vy už si zapamatujte jedno pro vždy, že tam je ten problém v tom, že vy to máte v programu a tady se poukazuje na tohleto, na nic jiného. A já nejsem politický, to bych si vyprosil, a za druhé, ani před rokem 89, za celý svůj život, je 52 let, budem 53, jsem nebyl v žádné politické straně. Děkuji. Paní Sedníková. Já gratuluji, že jste nebyl, jste díky. Pane Smetano, nebo paní Gašík, mám jen takhle mluvit, my se tady nerozumíme. My jsme ten to memorandum nikdy nepodpořili. A podle zákona o obcích je zřejmě jakoby proti. Počítáte pouze, ano. Pokud se o tom chcete přesvědčit, můžete si udělat na hlasování. Pokud se někdo zdrží a pokud je někdo proti, je to naprosto stejný výsledek.
Počítá se pouze ano. Ano, hnutí SPD nikdy neřeklo. A to je to, které jsou potom tu memorandu. A neřeklo by to ani dneska. Vy jste viděla, že já jsem si požádala o oddělené hlasování. Z toho důvodu, že my chceme vzít na vědomí tuto petici, pod bodem 1, a pod bodem 2 my toto nechceme podat hlavností. Proto jsem si požádala oddělené hlasování, pochopitelně z toho důvodu. Takže my jsme na radě byli proti, tentokrát, aby všichni pochopili, že opravdu si nesouhlasíme a toto chceme vyhledovat i tady na zastupitelstvu. Ne, na radě jsme byli proti. Ne, vy jste se drželi hlasování, promiňte. Na radě, která hlasovala o tomto programu, jsme byli proti. Můžete si to hledat. Tak, já děkuji paní Gazčíkové, takže věci vystoupila dvakrát. Pan Jentner. Já jenom bych chtěl připomenout, ale paní místostarostko, že Jakub Malačka už na minulém zastupitelstvu navrhl zařazení toho bodu. Já s tím samozřejmě můžu mít ideově problém, to je jedno, ale zcela demokraticky. Vy jste neumožnili ani to, co tady bylo navrženo paní Gazčíkovou, aby vůbec bylo na programu zastupitelstva a bylo to hlasováno. To je prostě pravda. Jo, byť si teďka jako říkám tu záležitost faktograficky tak, jak šla. Jo, a teď se do toho, promiňte, strašně zapítáte. Já se přiznám, že z pozice nezúčastněného teď už teda úplně nevím, jako, jak to, co myslíte, co říkáte, jak to myslíte a tak dále. Jo. Ale faktem zůstává to, že vy jste nepřipustili to hlasování. To je pravda. Je to tak. Takže pojďme si to vzít. Pokud jste se v tom zamotal, tak já bych to ráda rozmotala. V prosinci minulého roku, jsme toto memorandum schvalovali na radě města Zlína. SPD to nepodpořilo. Potom vznikly nějaké články, velmi pomluvačné, které řekly, vedení města v čele s SPD podpořilo smlouvu. Já jsem mu se reagovala na to, že to není žádná smlouva. A že to, co se tvrdí v tom článku, ta moje odpověď, kterou tady chtěla paní Kačíka, byla vytržená z kontextu, velmi. Takže to prostě není pravda, že se nedá ani o smlouvu, ani o... A říkala jsem, co v tom memorandu je, s tím je na informaci a tak dále. Tak. Takže poté na minulém zastupitelstvu, kdy teda přišla paní Gazčíková s tím, že přinesla petici a na tu petici chtěla nějakým způsobem reagovat zařazení toho bodu. Paní starostka řekla, vy jste to, paní Gazčíková, tu petici přinesla před 5 dny, nebo nevím, už kolikati, a my rada si ještě vůbec neprojednali právníci. Proto se to přeslalo na toto, jste to jako jenom museli z procesního hlediska posunout. My jsme opět se to projednávali na radě, kde SPD opět, a už tentokrát bylo velmi proti tomu, aby se toto memorandum ponechalo v platnosti. Toto se projednalo na radě, pomoct mi nevníli milý lidem. Tak. Takže proto jsem říkala, jednou jsme se drželi, jednou jsme proti. Výsledek je vždycky stejný. My toto memorandum nepodpoříme. Tak. Je tady ještě po druhé? Ano, úplně rychle. Já mám pocit, teďka mě opravte, pokud se pletu, jo, protože já to nevnímám jako svůj boj, to je boj paní Svědíkové a váš, to je jako z tohoto pohledu ne, ale nicméně vy jste tam chtěla, aby byl zařazen bod jednak o té petici a jednak i o tom, že zastupitelstvo se vyjádří nějak tomu memorandu, je to, říkám to správně. Jo, aby to nevyznělo tak, to sdělení paní Svědíkové, že šlo jenom o tu petici, která prostě z nějakých formálních důvodů pro to zastupitelstvo v Rudnu nebyla hlasovatelná, ale vy jste mluvila ještě o tom memorandu, je to tak. Byly to dvě věci, říkám to správně, jenom ať to zazní tady před veřejnostem. Protože tím, že jsme chtěli prostě schůzku osobní, bylo nám řečeno, že petice musíme odevzdat dle petičního zákona, co jsme udělali, a následně jsme byli odkázáni na zastupitelstvo veřejné, kde jsme teda jako chtěli přečíst důvod, proč občané nechtějí memorandum a žádost občanů o zrušení memoranda. Takže děkuji za příspěvek, paní Šalomorová ještě, a přistoupíme k hlasování. Slovo. Já tady poslouchám to dohadování, tu diskuzi, která nemyslím si, že je tak úplně ústojná. Paní Svědíková tady řekla jednoznačně, že SPD
nepodporuje migraci, nepodporuje žádnou migraci, je to v našem programu, jsme ostře proti. A aby tady nevznikaly žádné pochybnosti, tak já dávám protinávrh usnesení, který tady máme. To znamená, poporadě se svými kolegy, kteří jsou tady za mnou, zastupitelstvo města ruší usnesení rady města číslo 58/23, bod číslo 1973, ze dne 18.12.23, kdy rada města schválila uzavření memoranda o porozumění mezi městem Znojmem a Mezinárodní organizací pro migraci. Doufám, že v tomto případě opozice bude hlasovat s námi a tuto změnu podpoří. Tak já bych rozdělila hlasování na dvě části. Co to teď házíte na opozici? Najednou je vám opozice dobrá a má to se SPD prohlasovat. Vy jste mohli být proti už na začátku v prosinci v té radě. Vy máte koalici postavenou na 16. Kdyby se SPD duplo, tak jak jste si dupli, že vy budete uvolněná radní, že když to už bude nově placený jednatel z Nemské tepelné společnosti a další věci, tak pochybuju, že by vás ANO a Znojmáci přehlasovali, převálcovali vás. Vy jste klidně mohli přece vystoupit a říct, jestli se tohleto schválí, na zero odcházíme z koalice, budeme vás třeba tolerovat jako ANO a Znojmáky, jako menšinovou vládu. A vy jste to neudělali, zdrželi jste se. A teď my vám máme vytrhávat tady z paty? To nemyslíte vážně. Ani Šalomová po druhé a prosím, už se pochybme. Děkuji za slovo. Já nemyslím, že je to vytrhávání tému z paty. Reagovala jsem tedy spontánně tady na tu diskuzi, která probíhá. Je to šance, kdo chce zrušit to, co schválila rada, i když my jsme proto nebyli. Máte šanci nic víc, nic méně. Je to teď momentální reakce moje, kterou dávám plen a... Vzhledem k tomu, že je hlasování rozděleno na dva body, ještě paní Svědíková, prosím, ale už opravdu poslední přesně. Ano, děkuji. Jenom krátká reakce. Vy jste říkal, že jsme si tu mohli prohlasovat, protože těsná většina, kterou jsme v radě, jsme dvě. Ani jednou jsme souhlasili. Nikdy. To jenom, aby to tady nezaniklo. A za druhé, my jsme chtěli v tom bodě dvě být proti, takže teďka děkuji za pětina, ale těch podstatě stejně. Děkuji. Tak, já bych navrhla hlasovat o bodu číslo 36, a to první části, kdy zastupitelstvo města Znojma bere na vědomí zápis ze zasedání. Zastupitelstvo města bere na vědomí doručenou petici požadující zrušení memoranda a porozumění mezi městem Znojmem a Mezinárodní organizací pro migraci. V tuto chvíli bereme tuto petici na vědomí. Prosím o hlasování nyní. Vzalo na vědomí 21 zastupitelů, proti byl 1, zdrželo se jich 7. Petice byla vzata na vědomí. Teď se dostáváme k bodu číslo 2, kde paní zastupitelka Šalomonová přednesla protinávrh. Budeme tedy hlasovat o protinávrhu ve znění. Zastupitelstvo města ruší usnesení rady města číslo 58/2023, kdy rada schválila uzavření memoranda. Takže budeme hlasovat o tom, že toto usnesení rušíme. Probylo 8 proti 1, zdrželo se 20, tento protinávrh nebyl přijat. Pojďme prosím hlasovat o bodu číslo 2, a to v původním znění, kdy zastupitelstvo města ponechává v platnosti toto usnesení. Prosím o hlasování nyní. Probylo
bylo 11, proti 4, zdrželo se 14, usnesení nebylo přijato, tím pádem je toto usnesení zrušeno. Usnesení nebylo přijato, tak, nebylo zrušeno, ale usnesení nebylo přijato. To znamená, že usnesení Rady města zůstává v platnosti. V tuto chvíli můžeme přejít k bodu 36, který je zpráva z finančního výboru. Já teda jenom ještě, jestli můžu, když přece ti, co se zdrželi, tak je to stejné, jak kdyby byli proti. Aspoň podle tady paní místostarostky Svědíkové, tak to přece je. To je jenom takovej podkaz, jako přece. Děkujeme. Když se zdrželi, tak by měli být proti. My už se přesouváme k bodu 36. Děkujeme, paní Vestěková. Zpráva z finančního výboru, kterou přednese pan Malečka. Já přednesu. Já jsem měl technický dotaz, můžeme se jenom zeptat, o čem bylo to druhé hlasování, protože jsme nepochopili, o čem je to druhé hlasování. Ponechávám platnosti a nepřijalo se usnesení. A k tomu já mám právě ještě dotaz, mi se nešlo přihlásit technicky tam. Jak to teda vlastně je dopadlo, protože už je půl devátý, já jsem taky unavený. Ano, už je to náročnější, prosím právní zástupce, pokud nebylo přijato usnesení v bodě 2, to znamená, že zastupitelstvo nechává v platnosti usnesení rady. O tom jednotlivým usnesení a neznamená to, že když nebylo přijato, že vlastně bylo opak. Bych to řekl, že když neschválilo, takže platí jakoby opak. Ale de facto, když to řekneme v rámci schváleného teda uzavření memoranda, tak zastupitelstvo nerozhodlo o zrušení usnesení rady, takže de facto platí to usnesení rady. A aby to řekl, se neumím vyjádřit, ale neznamená to, že když to bylo nepřijato, že, nebo bylo přijato usnesení, že nemění to původní, jakoby. Já to zhrnu, kolega má v tomhle v tomto směru pravdu. Ta rozhodnutí rady, které bylo schváleno, je platné. Zastupitelstvo ho může zrušit, pokud to zastupitelstvo neučiní a nezruší ho, rozhodnutí rady zůstává v platnosti, a že nebylo schváleno usnesení, kterým uvozovka zastupitelstvo města ponechává v platnosti, tak na platnosti rady města se nic nemění. Zastupitelstvo může zrušit nebo ne. Deklaratorní rozhodnutí o tom, že ho ponechává v platnosti, by bylo stejně nevykonatelné. Tak, děkujeme za vysvětlení. Tak, můžeme prosím přistoupit k bodu 36. Je to zpráva ze sociální a zpráva části finančního výboru města Znojma. Usnesení navrženo ve třech bodech. Za prvé, pevně na vědomí zápis ze zasedání finančního výboru ze dne 27. května, což je minulé zasedání, a za druhé návrh jednoho členu z členy, bychom chtěli požádat zastupitelstvo o pověření finančního výboru provedením kontroly přidělené dotace městem Znojma za 2023 a příspěvkové organizaci Jihomoravského kraje vlastně si Znojmo. A za třetí je tam zpráva na vedení o činnosti finančního výboru, to já jsem psal tak jako krátce, protože dokládám vlastně všechny ty činnosti finančního výboru prostřednictvím jednotlivých zápisů na zasedání zastupitelstva. Tak prosím teda rozpravu k tomuto bodu. A jestli nikdo není, tak bych si dovolil navrhnout, tedy že budeme hlasovat usnesení a tak jedna až tři v tom předloženém znění. Děkuji. Usnesení bylo přijato. A nyní nastupuje bod číslo 37, obecně závazná vyhláška města Znojma, kterou přednese paní místostarostka Svědíková.
Děkuji za slovo. Ano, jedná se o obecně zavazovou krajinu novelu k normalizaci, kdy jsme při schvalování v minulém termínu nevěděli, že jste se zapojili v Šarabopes, který jste nepovídal, takže my bychom schválili prodloužení doby, kdy oni mohou vystupovat pro Šramofest, zároveň neschvalujeme vystoupení nebo prodloužení termínu pro koncert skupiny Dogma Art a pro Feus. Prosím o diskuzi. Tam jenom vlastně ty akce jsou termínovány, čili vlastně každý rok to budeme muset obnovovat, asi by to mělo zaznít, jo? To jste neřekla, to je důležitá věc. Paní Ředíková, bohužel je to tak, my jsme to tím umývali, že to bylo povšechné, nicméně to už jsem říkala minule, bohužel to nelze, je to v rozporu s trestem ministerstva vnitra a oni nám to takto nedovolí a proto bohužel ano, je to tak, budeme to muset dělat každý rok, doufám, že už se toho sjednotí a že to bude pouze jednou, několik nám takto vnitrát. Děkuji. Pokud vidím někoho přihlášeného, tak pojďme hlasovat o usnesení v navrženém znění. Přecházíme k bodu 38, kdy budeme schvalovat zprávu o činnosti Městské policie Znojmo za období leden až květen 2024. Podklady jste dostali k studování. Pokud budete mít dotazy, je tady připraven pan ředitel Městské policie. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Já jenom trochu budu mluvit mimo tuhle zprávu. Já bych byl hrozně rád, aby jsme všichni zastupitelé podpořili městskou policii a aby jsme pro příští rok navýšili i rozpočet a nainvestovali něco do městské policie, protože když se podíváte, my jsme to taky zaznělo, Znojmo se stává nebezpečným městem. Velmi nebezpečný. A myslím si, že policie městská je velmi, velmi podhodnocená a myslím si, že by se nám velmi vrátilo a vyplatilo, kdyby jsme tam příští rok nainvestovali nejenom do mzdových prostředků, aby se mohli naplnit stavy městské policie a mohli u ní dělat svoji práci, ale i do kamer, do jejich mobility a tady do těchto věcí. Já bych se za to chtěl velmi, velmi přimluvit, protože opravdu myslím si, že to neslyším jenom já ze strany občanů města, ale i to slyšíte určitě vy, že a myslím si, že ty další děvčata, bych jim neukřivdil, z městské policie, které mají vůbec jednoduché a já bych se za to velmi, velmi přimluvil. Děkuju, pan Maláčka. Jo, děkuji. A můžeme to asi klidně vztáhnout i na ten bod, který jsem vlastně navrhoval já. A to je to neřešení podnětu občanů ohledně chování meček na dětských herních hřištích. Naprosto souhlasím, já jsem městskou policii vždycky podporoval dlouhodobě, když jsme tam zaváděli zvyšovali jsme ty náborové příspěvky a výhody ohledně městského bytu a další věci, vybavení jsme jim obměňovali, nové uniformy a nevím, co všechno ještě dalšího. Včetně investicí do kamerového systému, to jsme se udělali jako poměrně dlouho, tak tam určitě není žádný spor. Naopak, když se to vzpůsobí v roce 2022, tak samozřejmě i jedním z vašich bodů, tak pak bylo zvýšení bezpečnosti ve Znojmě, chtěli jste předělat práci dětské policie, OK, naprosto fér. Já když jsem tady říkal, že chci bezdoplatkové zóny a že chci uplatňovat zákon třikrát a dost a vyhodit někoho z městského bytu, když se nechová slušně a tak dále, tak mě někteří členové tehdejšího zastupitelstva označovali málem jako za rasistů, že to není možné se takhle chovat. A byl jsem vyzdívaný k tomu, že je potřeba hlavně prevence.
a ta situace se prostě neuvěřitelnou měrou zhoršuje, nezůstává stejná, nezlepšuje se, zhoršuje se a není možné tady tohleto chování dále jako tolerovat a musíme dát jako město jasný vzkaz, že nebudeme prostě tolerovat to, aby někdo mlátil děti na hřišti, že tam přijde nějaká skupina a je úplně jedno, jestli je romská, jestli bude prostě jakýhokoliv jiného jako národnostního etnika, to je úplně jedno, nebo prostě vyznání, nebo prostě čehokoliv. Všichni se mají chovat slušně. A pokud se někdo nechová slušně, tak prostě musí být na hrubý metal hrubá záplata. A chci se zeptat, a mě v poslední době, s těma souhlasíte všichni počítám, tak a v poslední době mě upozorní rodiče, zejména na hřiště u Zeše mládeže, právě s tím, že tam vždycky naběhne obrovská parta ruských kluků a chlapů, postupně prostě všechny se má vytěsní, většinou je to, nebo někdy je to v dobrém, někdy ještě na cestu na Banší, jo, jako tam prostě klidně jako vyfaskovali, to se k němu jako doneslo. Pan správce tohleto není schopný řešit sám, logicky, kdo by šel prostě mezi já nevím, 15 lidí, a on tu autoritu má poměrně nízkou, a oni se s ním obraceli už několikrát na město, údajně se měl vydat nějaký pokyn, aby tam byly zástupci městské policie, ale zpětná vazba od těch rodičů, kteří tam doprovází ty děti, je, že ta městská policie byla jednou. Tak se chci zeptat na tu přítomnost na těch dětských herních hřištích, jestli máte v nějakém rozkazu pro plánování směn a podobně vyčleněnou kapacitu pro trvalou přítomnost minimálně na tomhletom hřišti. Děkuji. Dobrý večer. Ano, je tady problém. A je to problém víceméně staronový nebo spíš sezónní, kdy se zlepšením klimatických podmínek určitá komunita začne žít svůj život, takový spíš specifický život na veřejných prostranstvích. My samozřejmě ty informace máme, když teda na chvilku odbočím k tomu hřišti na Mládežce. Jsem s paní ředitelkou v kontaktu, komunikujeme. My jsme pochopitelně na to reagovali. Je na to speciálně založený číslo jednací, kde se prostě sdělují nebo zapisují informace, které se tam odehrály, nebo skutečnost, která se tam odehrála, je tam vyčleněná, jsou tam i čísla strážníků, kteří se tam pohybovali. My jsme na to zaměřili i naše asistenty prevence kriminality. Vzbudilo to takový spíš nepříjemný ohlas ze strany ředitelů škol, kteří si ne stěžovali, ale dotazovali se, proč se tam objevují tito lidé, měli to spojené s tím, že se jedná o nějaké problémy, o kterých oni na té škole neví. Takže jsem obeslal všechny ředitele s tím, že se jedná spíš o pomoc při řešení problémů, které se tam kolem školy dějí. Není to jenom záležitost romské mládeže, ale víte, jak to je šikana, eventuálně nějaká konzumace alkoholu, cigaret a podobně. Takže my jsme na to reagovali, a nejenom tady na to, protože to nebyli jediní, kdo upozorňoval na ten problém s romskou komunitou, nemyslím ředitelé škol nebo učitelé, ale ozvali se i místní podnikatelé, kteří podnikají na Kovářské, Zámečnické a vůbec tady v tom centru města. Přišli za mnou, my jsme pochopitelně tu informaci převzali, reagovali, my jsme rozdělili centrum města na menší sektory, tak aby jsme tam stáhli všechny síly a prostředky, které k dispozici máme, a v podstatě snažili se tu situaci řešit. Ono to není jednoduché, protože jsou to samozřejmě občané České republiky, mají stejná práva jako my všichni. To znamená, ten způsob řešení toho problému spočívá v tom, že v podstatě jsme jim v patách a doprovázíme tam, kde oni se prostě pohnou nebo kde se pohybují, a snažíme se získat nějakou informaci o tom, že něco porušili. To znamená,
nějaký problém s nějakou hlasitou komunikací, vulgarizmy a podobně, nebo nějaké ohrozené nedopálky, plechovky. Tu přítomnost znepříjemnit. Bohužel těch, říkám, prostředků není moc. V současné době ještě využíváme těch asistentů prevence kriminality, kteří nám v tom docela dost pomáhají. Já nechci tady odkryvat nějakou taktiku, protože by to bylo asi kontraproduktivní. Nicméně po zhlédnutí posledního videozáznamu, kdy byl exces na Horním náměstí, tak dokázali to náměstí vyklidit do 10 minut. Bylo tam zhruba 30-40 Romů. Oni v podstatě ten problém se znásobil tím, že se tady objevili další Romové z Brna, možná, že tu informaci už máte. Bohužel, no, na jednu stranu by to bylo, kdyby nekomunikovali tak hlasitě, tak by to bylo bohužel, oni spolu nekomunikují, nebo nechcou spolu komunikovat, mají mezi sebou spory. Pochopitelně oni ty spory řeší, jak je u nich v uvozovkách dobrým zvykem na veřejnosti. Takže jsou tam některé potyčky, my to máme zaznamenáno, máme už připravené nějaká oznámení na odbor přestupkový. Řešíme i ty jejich problémy s parkováním, protože to je součást té naší taktiky, aby jsme je nějakým způsobem vytlačili. Takže myslíme si, že proto děláme docela dost a co jsem se díval, než jsem šel jsem na zastupitelstvo do toho našeho systému, k těm číslům jednacím, tak tam v poslední době máme už jenom takové ojedinělé excesy s paní Lloydovou. Nemám, nebo od paní Lloydové nemám v poslední době žádnou informaci, že by se situace vyhrocovala, komplikovala. Nicméně my jim nedokážeme zakázat vstup na ta sportoviště. Je logicky, že pokud se tam pohybuje někdo od nás, tak je klid. Samozřejmě, pokud odejdeme, můžou tam nastat věci, které se ostatním nelíbí. Nemám informaci o tom, že by tam někdo někoho teda byl. Jo, to skutečně není. My máme, jak jsem říkal, problémy uvnitř té komunity, to znamená mezi sebou se bíjí. Tam jsme ty věci nějakým způsobem podchytili a budou se řešit dál. My, jak bych to řekl, v souvislosti s tím, aby jsme jim komplikovali ten nepříznivý pohyb nebo to jejich nepříznivé jednání na té veřejnosti, máme připravené ještě další kroky, abych to tady nechtěl zveřejňovat. Není to úplně takticky dobře, takže, ale to je potřeba připravit po té administrativní stránce, tam potřeba spolupráce s úřadem práce, s finančním odborem, takže na tom pracujeme a myslím si, že nějakých úspěchů v uvozovkách už teď asi máme, protože v poslední době doopravdy, i když navštěvují tady ty podnikatele na té Kovářské, tak sami sdělují, že se situace zlepšuje. Jo, samozřejmě s těmi podnikateli nebo s těmi občany bylo jednáno i za účastí paní místostarostky. My jsme na tom jednali s paní starostkou, bavili jsme se o spoluúčasti Policie České republiky. Myslím si, že už je tak nějak prostor pro to, aby jsme vytvořili eventuálně společné hlídky, protože u nás ti lidi jsou přetížení, jsou doopravdy přesouváni z jednoho týdne na druhý. Víte o tom určitě, že se tady o víkendech, v podstatě každý víkend nějaká akce, je to měkký cíl, na který my musíme zase reagovat a do toho je nepřetržitý tok prostě požadavků občanů z jiných částí města. Namátkou, ať je to Dole Holandská, Přimětice, máme tady problém na ulici Mičurinová a tak dále. To jsou problémy, kterými musíme řešit při
přitom, kdy my tady v podstatě stopujeme tu komunitu, která nám tady dělá nepořádek, nebo narušuje veřejný pořádek. Takže nebojte se, máme to tak nějak, nechci říct pod kontrolou, ale věnujeme se tomu a myslím si, že v poslední době těch problémů úbytek. Děkuju. Ještě jednou prosím pana Malačku. Jo, děkuju. Já vím, že tu práci máte strašlivě těžkou. Já jsem se vždycky městské policie zastával i v minulosti, jo, protože ta práce je skutečně těžká. Měli bychom zase prostě odejít s nějakým konkrétním výsledkem, ne si o tom jenom jako říct a politicky poplkat. Mně jde teď, a bavil jsem se o víkendu s těmi rodiči, protože mě sami kontaktovali za to hřiště na ZŠ u té mládežky. Máme možnost, jak kohokoliv, takhle z toho hřiště buď to vyhodit, anebo ho tam nevpustit. Klidně se k tomu můžeme setnout, taky to nechci říkat na mikrofon, aby jsme to zbytečně neprozradili. Ale byl bych rád, teď odejdeme prostě s nějakým konkrétním výsledkem. Nechci dávat návrh usnesení, ale chtěl bych se tady domluvit, jestli nám můžete třeba slíbit to, že v průběhu příštích, já nevím, 14 dní, 3 týdnů, uvidíte, jak to bude jako potřeba, tak bude permanentně v těch odpoledních hodinách na tom hřišti prostě přítomný nějaký strážník městské policie. Chápu, že je to náročný z hlediska organizace té práce. Upřímně za sebe říkám, omezme kontroly parkování jako těch lístků a podobně. Hold, jako to vydržíme, ostatní města k tomu přistupují taky, tak prostě poprosíme zdejmáky, ať toho nezneužívají, ať se parkovací lístky kupují a platí tak, jak mají. S turisty víme, že ten problém většinou není, že ti platí tak, jak mají, protože se v těch městech chovají slušně, ale naplánujeme prostě ty směny tak, když máme ty kolegy, kolegyně ráno na přechodech, tak ať je na tomhletom hřišti někdo v průběhu toho odpoledne. Ale ne, že tam projde, aby tam byl pořád. Samozřejmě, pokud se pískne nějaký výjezd, bude to, co děláte, je úžasná práce, jak pomáháte zabránit třeba sebevraždám, prostě domácímu násilí a spol, tak to je jasný, že ta hlídka bude muset odjet, ten člověk, klobouk dolů před vám a co všechno jako děláte, ale domluvme se tak, že prostě se sprioritizuje plánování těch směn, aby na tomhletom hřišti byl třeba teď v těch dalších jako 14 dnech odpoledne přítomný strážník. Můžeme se to pak vyhodnotit. V září na tom zastupitelstvu pomohlo, to nepomohlo. Řekneme, tyhle ty problémoví lidi se nám přesunuli někam prostě jako jinam. Je to klidně možný, ale musíme s tím něco dělat a nemůžeme zase skončit zastupitelstvo s tím, že jsme si o tom jako jenom řekli. Děkuju. No, aby jsme měli na každém hřišti strážníka, to bohužel skutečně není možný. Oni mají instrukci takovou, my máme v současnosti během odpoledne zhruba 2 až 3 pěší hlídky, i v tom centru, jak jsem říkal, jsou rozděleny to centrum na menší úseky. Tady ty 3 hlídky doplňují ještě strážníci se psy a my se snažíme ty, když je vyhledáme, máme samozřejmě k dispozici kamerové záznamy, my když je, nebo ne záznamy, ale online přenos, tak pokud je zjistíme, tak se jim strážníci věnují a snaží se je doprovázet. To znamená, že pokud my tam budeme, tak oni odejdou. Jo? To znamená, je lepší, když ten strážník půjde někdy, bude tady ty problémové lidi kopírovat, nebo respektive, chci říct, stopovat, skoro bych tak řekl, ale určitě, pokud tam bude sedět, tak tam nic nevyřeší. Jo? Oni tam třeba nepřijdou v tu dobu. Hrozně krátká reakce. Ano, když je tam ten strážník, oni odejdou, ale to právě říkají ti rodiče, že ten strážník za chvíli odejde a oni tam jsou zpátky. A ten strážník už má toho hodně a nepřijde tam. Proto já bych chtěl vyzkoušet tady ten model, že prostě teď já mám nejvíc hlášení a myslím si, že vy taky na tohleto hřiště u mládežky, tak to vyzkoušejme, že tam ten policista prostě bude maximum možného času v průběhu toho odpoledne. Já to nechci dávat jako návrh jako k usnesení, tohle to nechci politizovat, já myslím, že na podpoře městské policie se jako shodneme, ale chtěl bych požádat, jestli se na to můžete prostě zaměřit a až se potkáme, nebo až se potká komise asistence nebo komise prevence kriminality, až se potkáme v září na zastupitelstvu, tak jsme si řekli, vyzkoušeli jsme to, byl tam prostě 14 dní odpoledne, 5 hodin, situace se, já nevím, zlepšila, zhoršila, ty lidi se začali přesunovat tam, jo, o tom jde.
Víte co, ale já mám na odpoledne třeba jenom 3 strážníky. To není možné, abych jednoho blokoval na jednom hřišti. Jo, samozřejmě my tam tomu věnujeme docela velkou pozornost. Jak říkám, jsem v kontaktu s paní ředitelkou a to, co vy říkáte třeba o tom pohlavkování, fakt to se ke mně nedostalo. Jo. Takže z toho důvodu my řešíme i jiné problémy ve městě a můžeme se domluvit na tom, že tam bude intenzivnější kontrola i ze strany třeba těch asistentů prevence kriminality, že tam bude, dejme tomu, větší četnost těch kontrol, ale oni se musí přesouvat dál. Jo. A pokud já mám 3 lidi ve službě, tak tvoří jednu hlídku a pokud bych tam toho strážníka nechal, tak v podstatě nevykryjí další problémy, které se ve městě dějí. Jo. Je nás, máme 9 lidí podstav a já bych chtěl poděkovat i panu Kamanovi, že nás tady podpořil, protože s tím počtem strážníků, který tady máme, si myslím, že dělají docela dost práce, dost záslužné práce a bylo by asi vhodné, aby se k ním dostali větší finanční prostředky, tak aby jsme ty stavy naplnili. Já jenom doplním, že vlastně pokud nám nepomůže i zákon, to znamená zákonodárci, kteří by mohli navrátit do zákona některá ustanovení, která docela platila, ale byla výjimuta z důvodu toho, že zrušil soud, tak jsou ty možnosti omezené. Takže tady zase musíme apelovat na ty vyšší, aby nám s tím malinko pomohli. Já nechci ještě k tomu, co říkal pan Malačka, já samozřejmě bych rád, kdybych tam toho strážníka mohl nechat. Ale říkám, odkryvám celý zbytek města a to ti občané prostě pocítí. To není jenom tak, jako že by se zdržoval nebo že by byl problém jenom na tom hřišti. To tak ale není. Vím, že s těmi správci na těch hřištích je domluvené, že kdykoliv mohou zavolat, když už vidí, samozřejmě, že se tam blíží, už když vidí, že se tam blíží tato skupina. Tak to mám informace vlastně z té mládežky, že ten správce takto funguje a že snad by to mělo být jako zatím lepší. Je to lepší, mám to i podle toho, co se objevuje v tom zápisu ze strany strážníků, protože ty místa, kde oni se vyskytují, kde jsou hlášeny nějaké problémy, tak navštěvují velice často. A v poslední době tam nejenom, že je úbytek těch problémů, ale je tam i úbytek návštěvnosti tady těch problémových lidí. Já ještě bych dodal k tomu, že dneska jsem z hodou okolností hovořil i s vedoucím oddělení Policie České republiky. Žádal jsem ho taky o nějakou součinnostní akci nebo součinnostní hlídky. On se tomu v podstatě nebrání. Bude asi třeba, aby proběhlo jednání vedení města na úrovni ředitele Policie České republiky a města, tak aby on k tomu dostal takový nějaký souhlas. Potvrzuji schůzku příští týden v úterý. No, takže nicméně i on sám říkal, že se potýká s velkým nedostatkem policistů, takže uvidíme, ale určitě řešení nějaký hledáme. Já dám slovo ještě panu Timovi. Děkuji moc za slovo. Všechno, co tady bylo řečeno, tak s tím jenom maximálně můžeme souhlasit. Myslím, že všichni jsme pro pane Kamanek, jste říkal, my jsme městskou policii měli na starosti, konkrétně já, byl jsem rád za každou korunu, za každý milion, který jsme tam dostali navíc, myslím, že jsme kupu práce udělali taky a všechno, co říkám, s tím souhlasím. Já bych se strašně moc přimlouval za ten dohled na tu mládežku, aby se navýšil určitě, já jsem místní, to víte, konec konců paní starostka taky bydlí poblíž a sám jsem to tam zažil, děti nám sedí doma za okny, bojí se tam jít, protože prostě se nebavíme o dětech těch menšin, bojíme se o 30, 40, 50 letech chlapech. Já jsem tady kolegy o tom informoval, jich je tam třeba 30, zbytek jezdí v těch autech tak, jak jsou zvyklí jezdit kolem a hlídají, co dělám. Já jsem chtěl třeba dělat nějaký záznam, abych dokázal, že se to tam děje. Bojíte se vytáhnout telefon z kapsy. Jo? Takže naše děti, které se rádi setkávali, všichni jsme rádi, když naše děti sportují, vždycky se těší na jaro, že začnou chodit na hřiště, tak tam prostě nepůjdou a hledáme si nějaký místo, kam by mohli jít. Na nich zase tolik to víme. A napadlo mi jako řešení. Jasný, vždycky bojujeme s počtem strážníků. Policie České republiky, ať zaplať pánbůh, že budete spolupracovat taky, za to jsme rádi, nicméně hodně jejich práci suplujeme v tom městě. Bylo by fajn, kdyby nám s tím dokázali určitě pomoct, protože vždycky jsem říkal, to pamětníci ví, že co by
policie České republiky dělat bez městské policie Znojmo, protože veškerou práci prakticky ve Znojmě nevidíte, pokud nejsou nějaké domluvené smíšené hlídky. Ale napadla mi ještě jedna varianta. Co třeba posílit, máme seniory na přechodech, nějakou dobu nám to suplovala sekuritka. Sekuritáci, já myslím, že do toho investovat, aby jsme zvýšili počet minimálně, jako není to preventista, ale všichni víme, že oni se vyhýbají žlutým vestám a podobně. A myslím, že nikdo z nás by tady nebyl proti, kdyby se dali peníze do nějaké agentury, která by nám s tím prostě pomohla. Aspoň přes to léto v těch inkrimovaných, my jsme to tak už dělávali, jestli si vzpomínáte, že nám pomáhali s otvírání parků a podobný, a proč je neskusit si na tyhle ty lokality. Za mě by to byl fajn nápad a myslím, že nikdo z nás nebude tohleto rozporovat z hlediska financí a dalších věcí. Řešíme sezónu, takže určitě se budeme bavit i třeba o této variantě. Děkuji za vaše slova. V podstatě vy víte asi, o čem je řeč, takže ta práce fakt není jednoduchá, ale myslím si, že v poslední době, myslím, mám tím na mysli poslední 3-4 dny, je takový nějaký relativní klik. Samozřejmě chce to další časový odstup, aby jsme to mohli vyhodnotit, ale myslím si, že na příkladu, který jsem vám uváděl z té neděle, tak nějaké řešení tady je a doufejme, že bude úspěšný i v dalších problémových situacích. Já děkuji za to, že se scházíme každý týden, kdy si vyhodnotíme situaci ve městě a přijmeme některá opatření a operativně třeba řešíme hlídky ve městech a posílení v těch problémových lokalitách, kde se ty problémy vyskytly. Ještě k tomu, k té mládežce, spojím se s paní ředitelkou a zkusím se s ní domluvit, aby jsme třeba i více zacílili na ty problémové časy třeba a četnost návštěv těch strážníků. Jo, takže v tomhle ohledu si myslím, že se domluvíme. Děkuji. Ještě se nám hlásí paní Paulenková. Já bych měla jenom takový dotaz k vám, nebo návrh, nevím, jestli je vůbec dobrý, jako když se uvažuje o zřízení kamer, pokud jsou to dlouhodobě takováto místa, kde se schází v centru města, bylo by vhodné tam umístit kameru? Je to technicky možné, finančně možné uvažovat o tom? My budeme mít, nebo respektive bychom rádi, kdyby jsme už měli ty naše přenosné kamery, ten náš přenosný kamerový systém. Bohužel zatím není to v naší moci, vyhodnocuje se ten grant a tak dále, prostě ty kamery fyzicky ještě nemáme. Pochopitelně jsme připraveni nejen tam, my máme vytipovaných asi 12 těch bodů, kde po určitou dobu jsme schopni, kde bude namontována nebo budou připraveny ty sloupy veřejného osvětlení na to, aby se tam ta kamera namontovala, nainstalovala a měli jsme docela detailní přehled o tom, co se tam děje. To může být jeden z těch bodů, to určitě není problém, nicméně říkám, vázne to na vyhodnocení toho grantu a reálném dodání těch kamer. Takže v budoucnosti určitě není problém. Nicméně můžeme zvážit i nějakou kameru, která by tam nebyla třeba přenosná, ale by byla pevná. Uvidíme, já se musím poradit s ajťákama, jak tam máme, jak jsou tam možnosti datového přenosu. Že pokud to bude nějaký rizikový prostě prostředí tam, tak ta kamera by tam určitě byla vhodná. A současně ale jedním bechem dodávám, že těch míst, kde si občané přijí mít kameru, je strašně moc a všem nemůžeme vyhovět. Tak já děkuju. Jestli jste si všimli i v rozpočtovém opatření, tak jsme tam přidávali jednak na mzdové prostředky a jednak jsme tam uvolnili další peníze na právě ten kamerový systém. Takže je to potřeba, jestli jste si všimli i toho grafu, tak nedostatečných kamer je teď v havarním stavu 7, těch, co celkem fungují 3 a dalších 18 je opravdu zralých na výměnu. Je to i z toho, že se může identifikovat ten výtržník a je tam pak mnohem větší šance, že bude postižen. Tam je potřeba, když doplním jenom paní starostku, k té identifikaci je potřeba takzvaná individuální identifikace. A pokud ta kamera je už za zenitem svého života, takže ten problém nastává v tom, že není poznat, kdo to je konkrétně ten člověk a zůstává nepostižen. My tam máme, ten materiál jste určitě měli k dispozici, my tam máme zhruba 6 nebo 7 těch kamer otočných, které jsou za svým zenitem
prostě působnosti nebo životnosti. A ta jedna kamera stojí přibližně 70 tisíc, takže ta investice, která se tam letos objeví, nevyřeší celkový problém a bude třeba do toho kamerového systému investovat pravidelně, protože my máme kamery, které jsou 12 let staré a mě po 7 letech už se mají vyřazovat. Jo, takže to k tomu, na doplnění. Kaman by potřeboval odejít, je po operaci, chystá se na další, tak jestli bychom ho mohli omluvit. Nepřepínej se. Já bych poprosila pana Malečku, aby přednesl ten návrh, který... Děkuji, já teda nejdřív ještě omluvím kolegyni Duchovou, která už taky potřebuje odejít. A my jsme se domluvali, že já vystoupím sice po čtvrté, ale pak stáhnu ten bod, který jsem měl jako další, protože ty věci projednáváme tady v rámci toho jednoho bodu. A pak mám ještě jeden dotaz, prosbu asi na pana tajemníka. Chtěl bych dá doplnit nějaká podmínka, že pokud v průběhu trvání té smlouvy jakýkoliv člověk spáchá třeba 3 přestupky nebo prostě ani 2 trestní činy, tak mu tu smlouvu zrušíme a vyhodíme ho z městského bytu. My kontrolujeme u těch lidí to, jestli mají nebo nemají nedoplatek třeba na komunálním odpadu. A pokud někdo nezaplatí za špatné parkování a pokud někdo nezaplatí poplatek za svoz komunálního odpadu, tak ho můžeme vyhodit, můžeme si, jsou to naše byty, můžeme si je určovat a podobně to, pokud budeme trvat na tom, aby ten člověk nepáchal kriminalitu a dáme tam nějakou míru tolerance, protože já nevím, třeba někdo něco bude slavit, bude udělat nějakou hloupost, proskočí zastávkou, to jsme veznejmě viděli několikrát, tak mu to jednou, dvakrát promineme, ale prostě když to udělá opakovaně, tak nazdar. Jestli tady tohleto, prosím, můžete prověřit, protože když to můžeme vázat ty podmínky pro udělení bytu na nějaké jiné podmínky, třeba na to splácení těch poplatků, tak jestli to můžeme vázat i tady na tohleto. Protože na to, abychom někomu dali byt na to. Není podle mě jako právní nárok na ty obecné nájemní smlouvy, které máme, jsou různé specifické případy, kdy se o někoho musíme postarat, kde nám to nařídí soud, je odloučení v rámci jako domácností, bude násilí a tak dále to neřeším, ale beru to pro ty klasické nájemní smlouvy. Jestli se na to můžete prosím podívat a odpovědět mi. Děkuji. Nepotřebuji to jako usnesení, jestli se domluvíme, že to prověříte. David Štolpa. Já teda souhlasím s tím, že by to stálo za prověření. Pouze otázka, jestli to vyřeší zrovna tady tuhle situaci, protože aspoň co já mám informace, tak to nejsou Romové, kteří by byli v našich bytech. Mají svoji vlastní nemovitost a jsou pak u soukromých pronajímatelů. Je právě tady ten problém, že se nám tady rozběhl ten biznis s chudobou a my vlastně v současné době, když jsme prověřovali, kolik rodin máme v našich městských bytech, není to tolik, abychom vlastně měli tolik možností, jak s tím pracovat. Takže už i... Já to vím, Davide, jenom aby to nevyznělo blbě, já to nemyslím jako nějaké opatření vyloženě proti romské menšině, proti komukoliv, kdo se prostě takhle bude chovat. Komukoliv, tak řekněme prostě tyhle ty lidi na našich bytech nechceme. A pak jsou i další instrumenty, instituty, když my tohleto budeme mít v těch nájemních smlouvách, budeme vyžadovat tady tenhleto prostě pořádek po těch nájemnících, tak jsou města v České republice, které šly žalobou na vlastníky sousedních nemovitostí, že jejich nájemníci dělají prostě bordel, když se zjednoduším, a že kvůli tomu oni nemůžou vybírat třeba tak vysoký nájemný, snižují luxus té lokality taková, jaká je, říkají, nedodržují ani to, co my máme prostě v podmínkách a tlačí takhle ty vlastníky soukromých nemovitostí k tomu, aby i oni tam měli prostě spořádaný nájemníky. Ale zase město v tom musí být prostě velice tvrdý, říct, že to jako nechceme tolerovat a proto bych chtěl, jestli tady tohleto aspoň můžeme prověřit. Třeba někdo zase přijde s tím, že je to jako právně neprůchozí, je to možný, a prostě prověříme úplně všechny možnosti. Děkuji.
My jsme se tím zabývali i v tom duchu, že jsme požádali hygienu, aby nám prověřila tyhle ty soukromé objekty, protože ta hygiena na to nemá prostě. Ke se omlouvám, dneska máme větou baterku, trvalo to díl, než mělo. Takže my končíme pro dnešek.